potřeba se s tím nějakým způsobem popasovat a bojovat. Myslím si, že to Vítkovičtí rozhodně a že to se zápasu dělat budou. Petr Kolou. Lukáš Kučera. Myslím to úplně špatně. Pozitivně si postavilo soupeře, ale i tak byl, je to touči daleko. Holden trefil přímo Lukáše Krivka. Ten souboj těchto dvou hráčů. Holden se Krivkovi postavil do cesty a víceméně tak zabrzdil akci Vítkovic. Jogi. A co teď? Štapel Jogiho spoluhráčů mě blízko díře přísídačky. Do toho území by se pohybovat mohlo. Marika. Ale měl rychlost, tu situaci zvládl a mezi tím po chvíli poté Tomas Valinka ze středního pásma získal Vítkovické útočné pásmo. Tomas Valinka si zahrá také za švýcarskou reprezentaci. Minulý dvou sezónách v typu pěti zápasech. Bez kanadského bodu. Jarika Sýkora, který se účastnil i mistrovství světa v roce 2007. To jsou dvě ale